Ahoj, já jsem Honza z Fababu Brno a dneska se společně podíváme na to, jak se pracuje s vakuovou formovačkou, jaké v něm můžete používat materiály a k čemu ta formovačka vůbec je. Tak jdeme na to. Nejdřív se spolu podíváme na pravidla. K formovačce dostaneš přístup společně se školením BOZP. Ve stroji prosím používej jenom folie, které si zakoupíš na FabLab e-shopu. Při zapnutí formovačky nezapomeň připojit vysavač a zapnout ho, jinak by ti formovačka nefungovala. Během používání formovačky dej pozor, ať se nespálíš o topné těleso. Nahřívá se na teploty přes 200 stupňů Celsia. Se strojem prosím zacházej s citem a hlavně při spouštění folie směrem dolů. Máme tu taky specialitku ohledně FabMena. U tohoto stroje musíš před odhlášením počkat, až stroj schladne. To poznáš tak, že přestanou hučet větráky v horní části stroje. Předtím, než začneš se strojem pracovat, musíš si připravit správný model. S designem modelu pro vakuovou formovačku se spojí určitá specifika. A ta základní pravidla jsou čtyři. První zní to, že v modelu nesmí být žádná podseknutí, protože potom by nešel z vytvarované folie vytáhnout. Za druhé, musíme v modelu dodržovat správné úhly. To znamená, úhly musí být minimálně 3 stupně, opět proto, aby šly z té vytvářené folie správně vytáhnout. Dej si taky pozor na zaoblení, ostré rohy se folii nelíbí, ta zaoblení by měla být alespoň dvojnásobek tloušťky té folie, kterou používáme. A jako poslední pravidlo je potřeba do modelu s velkými plochami dávat otvory. Otvory používej aspoň od průměru 2 mm. Pokud dodržíš všechna tahle pravidla, na 99% se ti tváření na formovačce správně povede. Dneska si spolu vyrobíme stojánek na telefon. Ten budeme odlévat ze sádry. A proto, aby se nám projekt povedl, musíme zvolit správný druh folie. Na e-shopu FabLabu Brno najdete 3 druhy folií. Folii na výrobu forem, folii na výrobu obalů a prototypu a poslední speciální druh folie pro odlévání pryskyřic. Prvním druhem folie je folie na výrobu forem. Tu použijeme také my dneska. Je vyrobená z materiálu 5G a máme ji na e-shopu ve dvou tloušťkách. V tloušťce 0,5 a 1 mm. Tloušťku folie zvolíme vždycky podle toho, jak horké je médium, které odléváme. Pokud tady budeme odlévat ze sádry, stačí nám tloušťka menší, 0,5 mm. Pokud budeme používat horkou čokoládu, zvolíme tu tlustší, tedy 1 mm. Jak vidíte, tak folie je průhledná, je nepřilnavá, proto se nám ten výrobek bude snadno vyndávat z vyrobené formy a dá se také omývat vodou a používat znovu. Druhý druh folie je folie na výrobu obalu nebo prototypu. Jak vidíte, tak je bílá, je tentokrát vyrobená z materiálu HIPS. Použijeme ji, pokud chceme vyrobit konkrétní výrobek. To znamená, tady do toho druhu folie nic neodléváme, ale vyrobíme pomocí ní například obal na elektroniku, případně prototyp, který potom budeme dále lakovat. Posledním druhem folie je folie pro odlévání pryskyřic. Je to speciální druh folie navržený pro práci s pryskyřicemi, má tloušťku 1,5 mm, je znovu používatelná a jak vidíte, tak je mléčná. Specialitou při použití této folie je nainstalování nástavce pro rovnoměrný ohřev na formovačku. Podrobnosti o tomto nástavci si řekneme na konci videa. Nyní už se můžeme vrhnout na výrobu. Ještě předtím si ale ukážeme ovárací prvky formovačky. Z přední strany nalezneme základní prvky, a to jsou dva knoflíky. Jeden slouží k nastavení teploty ohřevu a druhý slouží k nastavení doby časovače. A poté zde máme také jedno tlačítko, kterým časovač spustíme. Další dva důležité prvky jsou dva pláty, mezi které upevňujeme tu folii, kterou potom budeme dále formovat. Pláty se můžou pohybovat buď současně, a nebo je můžeme oddělit od sebe vycvaknutím rukojetí. Na horní straně vakuové formovačky se také nachází topné keramické těleso. U toho buďte opatrní, ať se nespálíte ruce. Ze zadní strany stroje potom nalezneme přívodní kabel, který je zapojený do FabMena, zásuvku pro připojení napájení vysavače a také otvor pro nasazení prodlužovací hadice, do které zapojíme samotný vysavač. Nyní již můžeme přijít k samotné výrobě. Předtím, než zapneme samotné nahřívání topného tělesa, je potřeba vždy připojit vysavač. A můžeme se tedy přihlásit naší kartou do FabMena a poté připojit vysavač. To, jaký vysavač máte použít,
poznáte tak, že vysavač je označený piktogramem vakuové formovačky a jeho fotka je uvedená na wiki stránce. První, co připojíme, je napájecí kabel vysavače a připojujeme ho zezadu stroje. Druhým důležitým prvkem je připojení odsávací hadice. Nejprve tedy vezmeme prodlužovací hadici, ten uší konec připojíme zezadu do formovačky. Občas to nejde moc dobře, takže je potřeba zakvedlat. A odsávací hadici připojíme do tady té plastové koncovky, kterou jsme mimochodem vytiskli na 3D tiskárně. Posledním krokem při připojování vysavače je jeho zapnutí do polohy zapnuto. Poté, co máme připojený vysavač, již můžeme přistoupit k samotnému zapnutí ohřevu stroje. Konkrétní hodnota ohřevu odvisí od typu použité folie. Pro naši folii, to znamená folii pro výrobu forem o tloušce 0,5 mm, jde o hodnotu 5 na tom knoflíku, který je úplně napravo. Nastavíme tedy teplotu ohřevu 5. Vidíme, že se nám kontrolka rozblikala oranžově, to znamená, že se topné těleso nahřívá. Jakmile se přepne na stále svítivou zelenou, bude to znamenat, že teplota byla dosažena a můžeme do stroje upevnit folii. Zelená kontrolka se nám rozsvítila, to znamená, že topné těleso dosáhlo požadované teploty odpovídající hodnotě 5. A předtím, než do stroje upevníme folii na formování, ještě nastavíme dobu časovače. Časovač nám vlastně slouží k tomu, aby se ta folie dostatečně prohřála. Opět se odvíjí od typu folie a u námi zvolené folie je to minuta 20. Takže opět nastavíme pomocí knoflíku. Před upevněním folie do formovačky ještě musíme odstranit ochrannou folii. Ta se na folii nachází proto, abychom ji předem nepoškrábali. Nezapomeňte ji vždycky sloupnout, jinak by se nám roztavila. Nepovedlo, ale... Plast můžeme standardně vyhodit do tříděného odpadu. Folie se na stroji umisťuje mezi dva pláty. Ty se od sebe dají oddělit, a to jednoduše stisknutím vnitřní části rukojeti. Tedy takto. Postup upevnění folie je následující. Uvolníme pláty od sebe a horní plát poté zajistíme v horní poloze. Horní plát stačí povysunout směrem nahoru a na konci zatlačit. Plát nám drží v horní poloze a nyní můžeme přistoupit k samotnému položení folie do stroje. Vezmeme tedy folii a umístíme ji do vyznačeného prostoru na stroji. Ohraničuje nám to vlastně to gumové těsnění. Dalším krokem je zvednutí spodního plátu do horní polohy a jejich opětovné spojení pomocí držadla. Nyní se nám i folie začala nahřívat a proto spustíme nastavenou dobu ohřevu pomocí tlačítka Timer Start. Do výrobního prostoru formovačky nyní umístíme předpřipravený model. Můžeme ho dát ideálně do prostřed stroje. Nyní čekáme, než nám začne timer klikat rychleji a potom, co nám vyprší celkový čas, tak vlastně zahájíme samotné formování. To se provede tak, že opatrně, něžně zatlačíme oba pláty směrem dolů. Dole dojde ke stlačení spínače a aktivování vysavače. To, že je folie správně nahřátá, poznáme také tak, že se nám vytvoří souvislý průvis. Timer nám uplynul a proto můžeme spustit formování. Pevně uchopíme rukojeti a něžně stlačíme směrem dolů. Formování proběhlo v řádu sekund a vysavač se nám na konci sám vypnul a chvíli počkáme, než folie stuhne. A poté ji můžeme oddělením plátu od sebe vyjmout. Uvolníme tedy pláty od sebe pomocí oddělení rukojetí
a horní plat umístíme do horní polohy. Folii poté můžeme jednoduše vyjmout. Poté, co vyrobená forma vychladne, můžeme vyjmout model. To jde díky nepřilnavému povrchu folie velmi snadno. Po vyjmutí folie společně s modelem uvedeme horní plát opět do spodní polohy a vypneme ohřev. Tlačítko časovače rovněž můžeme nastavit do polohy 0. Hluk větráku z horní části stroje znamená, že se topné těleso chladí. Abychom zabránili poškození topného tělesa stroje, funguje u tohoto stroje Fabman speciálním způsobem. Pokud jej budu chtít odhlásit ještě předtím, než se vypne větrák v horní části stroje, nepůjde mi to. Musím proto počkat několik minut, než nám větrák vypne a topné těleso se permanentně schladí. U stroje nemusíte být, můžete si sednout a případně jít postprocesovat vámi vyrobenou formu a poté za pár minut přijďte ke stroji a s Fabmana se odhlašte. Jak už jsem zmínil při představování folií, při práci s rezinovými foliemi, tedy pro odlévání pryskyřic, musíme použít speciální nástavec pro rovnoměrný ohřev. Tento kovový díl se upevňuje na horní plát do hlavního prostoru formovačky. To je pro dnešek všechno. Doufám, že si práci s vakuovou formovačkou oblíbíte stejně jako já. Tipy na to, co si na formovačce vyrobit, najdete na Wiki. Najdete tam také tohle video a dále písemný návod, kdybyste náhodou nějaký krok zapomněli. Tak čau, mějte se!